poznání. Jo, ale chytne. Tak jo, chci chytnout. Nejde chytnout. Pár sateků na jídlo, prosím. Pár mincí pro tebe. Co tam říkám? Jsi štěstí pro mě. Si dám kulomet. Za mnou vlastně. Kde je? Nic ho běl hned za mnou. Thank you.
střední lékárnička. Zpátky. Kopit na konvers. Bylo plno životu, tak zjistná znova.